Dobrý den, zdraví vás Avatárek Lexon z Gridu. Tady já jsem si za kamerou dělal ty Enchor, ty Chunkloadery, Word Enchory. Nastavil jsem si je přes Sentinely, to znamená, už jsem to vysvětloval v prvním díle, kde jsem kraftil ten Word Enchor. Nebo ne v první díle série, ale v díle, kde jsem je kraftil. Funguje to tak, že tady ten Chunkloader v podstatě, když ho plácnete a dáte do něj enderperlu, tak vám 12 hodin načítá chunk, nebo 9 chunků, prostě jeden centrální a po jednom po obvodu, to znamená 3x3 chunky. A když vy si k tomu přikraftíte ještě právě tady ten Sentinel, tak Enchor Sentinel, což je ze stejného modu samozřejmě, je to docela jednoduchý. A páčidlem to spojíte s tím Enchorem, je jedno, jestli kliknete nejdřív na ten Enchor nebo na ten Sentinel. Tak teďko tam máme, že začalo párování. A já si kliknu, že to chci spárovat tady s tím. To samý udělám tady. A že to chci spárovat tady s tím. Tak sice tu mám teďko celkem 4 ty Word Enchory, ale nicméně takhle, když jsem si je nastavil, tady mám další dva a další dva Sentinely tady, tak mi to načítá jenom prostě, když to spojíte s tím Sentinelem, tak to načte chunky jenom mezi, jako kdybyste udělali úsečku mezi tím Word Enchorem a tady tím Sentinelem, tak to načítá jenom ty chunky, co jsou v té úsečce, to znamená už ne 9 chunků, ale nebo respektive 3x3, ale v mém případě ten jeden Word Enchor načte jeden chunk, druhý chunk, třetí chunk, čtvrtý chunk, takže 4 chunky, takže ne 9, ale jenom 4, tady tento samý a tady je to myslím o jedno protažený nebo o dvě, takže tenhle ten chunk je načtený, druhý, třetí, čtvrtý a pátý, takže 5 chunků, takže v celkem 18 chunků, kdybych měl ty Word Enchory postavený defaultně bez těch Sentinelů, tak to vlastně bude načítat 36 chunků, takže takhle se dá ušetřit, můžete si načíst prostory, které chcete, když ten Sentinel položíte do stejného chunku, jako máte Word Enchor a propojíte je, tak se bude načítat jenom ten jeden chunk. Já jsem si na to nainstaloval i opis, je to v podstatě mod, je to taková mapa a ten mod umí ukázat načtený chunky od chunkloaderu, nicméně tady na serveru mi to nefunguje, ukazuje mi tady nesmysly, ale na singlu to tak je. Takže na singlu jsem si zkontroloval, že opravdu, když to tady tím crowboardem, je to v podstatě páčidlo z Railcraftu, stejně jako jsou ty Enchory, kraftí se poměrně jednoduše. Takže když vy to tím crowboardem spojíte, tak se vám načte jenom řada chunků. Zkoušel jsem, co se stane, když dáte prostě do jednoho chunku ten Word Enchor a třeba takhle křížem bych dal ten Sentinel sem, tak to se nespojí. Kdo kříže to neumí, musí to umět jenom napřímo, to znamená na jakoukoliv stranu, ale buď to jenom tímhle směrem, nebo tímhle směrem, nebo tímhle. Nemůžete to hodit takhle na šikmo přes několik čanků, takže umí to. A takhle ta vzdálenost je maximum 9 čanků. Myslím, že víc to načíst neumí. Takže prostě 9 čanků maximum a už je jedno, jestli bez Enchoru, to znamená 9 dokola 3x3, anebo s Enchorem řadu. Takže takhle to funguje, takže mám načtený už tak nějak to zázemí, který potřebuju. Takže myslím, že jsem mi ušetřil serveru nějaký výpočty, když tu nebudu. Jinak koukal jsem, já to teď na chvíli zase vypnu, koukal jsem se. Mně to přijde trošku divný, že tady mám v podstatě plnou truhličku už lootu. Jo, ten crowboard taky funguje jako klíč, jako v range, že můžete natáčet ty truhly. A je plná a přitom jsem byl off a tady ten chunk načtený není, tak nevím přesně, co se stalo. Nebo jestli tady někdo byl a prostě se to načítalo, nevím, ale prostě máme tedy plnýho Fishera, tak já tady ty věci začnu pak likvidovat, to si vyhážu, mrknu se, jestli tam jsou nějaký zajímavý enchanty, když tak si, ale samotný soubon, ten by se mi hodil, když tak bych se vytáhnul, můžeme se mrknout jenom třeba tady na zelenou safarinetku a je tady Nemo, ha, tak tady je, jo, ono to problikává barvy, jasně, tak ono záleží jenom, co zrovna vytáhnete, tak co pak tady máme? Prasátko máme, tak se necháme prasátko. Jinak další věc, čili, tady mám čiliho hlavu, daroval mi taky z botánie přes lahvičku, daroval mi tady kosti,
z vidr skeletonů, nicméně já si nejdřív chci první kosti nafarmit sám, takže tady to teď používat nebudu, to až potom. A viděl jsem u něj tady ten Auto Workbench, je to z modu BC Factory, je to hodně jednoduchý, v podstatě automatický crafting, je to jednodušší než tady ten cyclic assembler, takže já jsem to neznal, já to pak zkusím ten systém předělat tady na ty. Jednak to nepotřebuje žádnou energii, je to teda pomalejší než normálně třeba tamhle ty cyclic assemblery, ale je tady malinká chybička, kterou já zneužiju. No, tak zneužiju ji, protože tu je, v podstatě mi to ušetří práce, ušetří mi to i materiál. Jde o to, jo, tady taky vidíte, že mi sem prolítnul jeden emerald a jeden gunpowder. Já už jsem se koukal, prostě emeraldy tady ještě místo je, na gunpowdery tady místo je taky a prostě vždycky se jednou za čas něco stane. Já si myslím, že to je při restartu serveru, že on je prostě zmatený chvíli a pustí to nezávisle na filtry a nezávisle na pipe a tak dále, takže to prostě ignorovalo tady ty drowry a pustilo to rovnou do truhličky. Je tady jenom jeden a jeden, nevím proč, prostě občas se to stane. Zase jsem měl vypnutou tu farmu na emeraldy, zase přestalo protikávat tak, jak by mělo právě to odlévání toho železa a emeraldů, takže opět jsem to musel restartovat, tam už jsem si udělal pak páčku, to vám mohu ukázat, takže počítám, jestli to bude stávat častěji, tak už jsem si tady udělal takový dočasný přístup s páčkou, takže stačí jenom pak vypnout tady ty hodiny, ono se to srovná, zapnout a pak už to zase funguje. Když jsem ve hře, tak je to bez problému, i když se naloguju znova potom do hry a měl jsem tady načtený čanky, tak je to taky bez problému, ale když to nechám přes noc, myslím, že dokonce i celou noc byl načtený čanky přes ten Enchor, tak pravděpodobně tím restartem serveru, který tu je nastaven někdy nad ránem nebo v noci, tak pravděpodobně se to nějak zblbne a přestane to dělat přesně to, co by mělo. Takže to je nevýhoda serverů. Tak, já se mrknu, abych vám odpověděl tady ten systém Auto Workbench. Je tam taková chybička, ukážeme si to třeba na těch zlatých chestplatech. Takže v podstatě to funguje tak, že vy si tady vezmete vlastně, no to je jedno asi který, jedno, jestli jsou enchantovaný, neenchantovaný, prostě si tady takhle naznačíte dva chestplatey a když si jich tam pak pár hodíte, tak ono to začne takovýmhle tempem zpracovávat. Tady prostě je přísun chestplateů, jde to tam vkládat přes pipy nebo třeba přes hopper, takže ono to takhle vlastně bude pracovat. Já tam nechám jenom ty dva a vypadne vám z toho vlastně poloopravený chestplate. Já tady přes pipu jsem si nastavil z Ender.io, aby mi to vyhazoval do truhličky. To mám jenom takový prototyp, pak to nějak začlením do systému, že to bude vyhazovat do nějaký Ender truhly tamhle k peci, nebo to postavím u pece, ještě uvidím. Takže máme částečně opravený chestplate a je tady chybička v tom, kterou já tedy zneužiju, že když vy si tady naznačíte recept ze dvou téměř opravených chestplateů, že to není takhle poškozený, je to třeba víc jak z půlky, a když dáte dva, tak vidíte, že když bych tam dal dva takto poškozený chestplatey, tak už se to spojí v jeden funkční. A tady to prostě ignoruje metadata, ignoruje to právě i enchanty a díky tomu to ignoruje i level opotřebení. To znamená, já když tam mám teď nějaký hodně rozbitý, který by normálně, když se podíváme třeba tady na tyhle ty dva, když bych dal k sobě, tak by mi z toho správně měl vypadnout chestplate, který je takhle z poloviny opravený. Koukám, že ani ne z poloviny, 55 ze 112. Ale když já to dám do toho Auto Workbenche, tak on ignoruje. Aha. Ignoroval. OK. Nicméně, teď nevím teda, proč to nevzalo ty dva, co mu vadí. Ale teď už to prostě vezme dva, co tu jsou. Jo, tak ono to nevzalo ten enchantovaný. Ale každopádně to teda vezme dva další. A i když jsou hodně poškozený, tak to prostě spojí tak, že z toho vypadne už zdravé brněničko. Akorát tedy, když já tam teda dám takhle jich víc, tak to pracuje. Když tam nahážu enchantovaný a tyhle ty třeba zase vyhážu. Jo,
Jo, tak už to umí spojovat správně. Ne, tak teď už zase ne. Má to problém s tímhletím. A co kdybych tam nastavil? Dejme tomu, já si tady půjčím tedy opravený, že kdyby to mělo spojit takhle a takhle, tak to funguje, když tam dám tenhle a nějaký jiný. Aha. Tak zdá se, že to má tedy problém konkrétně s tímhletím. Nevím proč, jestli to rozeznává enchanty a ten last ten to třeba nezná. A unstable, nevím. Nicméně, když já tam tedy nahážu všechny poškozené, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ještě tam přihodíme nějaký jeden. Já zkusím zase třeba enchantovaný. Tak by to měl zpracovávat, takže tedy nevím, co se děje tady s tím, že mu to nevoní, ale ostatní to prostě zpracuje a vyplivne to z toho plně opravený brněníčka, funguje to i se stýlem a tak dále. Uvidíme tedy, ještě počkám, jestli teďko vezme dva tady ty a jestli pak bude umět spojit tady ty. Takže to znamená, že já jednou za čas budu muset projít ty auto workbenche a vytahat ty chestplaty, který... Jo, teď už ho vzal. Tak nevím. Prostě je to trošku bugnutý tady ten blok, ale nicméně svoji práci splní, takže já se ho ještě pohlídám. A přejdu právě na crafting nebo na zpracování, opravování těch věcí přes tohle. Udělám si na každý typ věcí jeden. To znamená na zlatý boty jeden, na zlatý kalhoty jeden, na chestplate další. Vidím, že tady má zase další i železný brněníčko, zase se tady nějak procpalo, nevím proč. A tohle je strašně jednoduché ještě na výrobu, když se na to podíváme, je tady potřeba klasický vanilácký crafting table a dvě kamenná kolečka, to znamená ze čtyřech tyček uděláme dřevěný, to obeženeme cobblestonem máme kamenný a prostě takhle z tohohle receptu vznikne ten auto workbench, není tam potřeba žádný napájení, nic. Jediné, co je potřeba vyřešit, je vkládání, buď to přes pipu nebo přes hopper a výjímání. Takže to funguje, akorát tedy to má jakž tak, nebo občas problém s nějakým tím enchantem. Nevím tedy proč, ale je to tak. Mám tady ještě někde chestplate. Tady mám ještě chestplaty, tak je tam ještě, já je hodím takhle do toho. Jo, jsem se krásně přesunul, takže jeden mi tam zůstane, protože je lichý počet. Ale prostě vzniklo mi z toho spousta opravených chestplatů, který já pak můžu vzít a hodit je do pícky. Tam tedy nesmím zapomínat, ještě to nemám dořešeno, právě přísun lávy. Takže do budoucna si sem asi dám ender tank a prostě z nedru od pumpy mi půjde láva, nebo si tady udělám nějaký ten fabrikátor na lávu, což bych možná i mohl. OK, takže tam je plno. Tady už mám něco naodléváno, nějaké zlato z těch předminulých chestplateů, nějaký steel, to je právě z toho kroužkového brnění. Takže takhle se dají získat tady ty materiály, plus ještě třeba iron brnění, co z toho padá a tak dále. Takže to je jenom na vysvětlení tohohle, já to teďko asi vykopnu, ať to tady nepřekáží. Tak, hodím to, nebo nehodím to do systému, protože abych zase nepamatoval, jak se to jmenovalo. Tak si to prozatím plácnu takhle třeba jenom sem a zbytek můžu hodit do systému. Tak, tebe a vás dva hodím sem, to si pak ještě rozstřídím. No a v tomto díle bych se konečně vrhnul na to, co jsem přestal, nebo kde jsem přestal v minulém díle. Já se podívám, jestli mám prázdný kyblíček, nemám prázdný kyblíček, tak si vezmu jeden. Doufám, že mi bude stačit. Crowbar, já si ho možná nechám tady u sebe. Tak, dneska bych chtěl teda zkusit ukraftit laser drill. Na to potřebuju, když se podíváme do toho slaughterhouse, potřebujeme pink slime. Ten pink slime potřebuju na jednu věc, teď se podívám, co mi to vytáhlo. Vytáhlo mi to maso, to jsem nechtěl. Takže já si tady vezmu ještě jednu nádržku, takže já si tam tedy musím takhle vytahat veškeré tekuté maso, co tam je, a jakmile ho vytahám všechno, jo, tak se mi nabere pink slime, takže OK, maso je pryč, pink slime. Stačí mi jeden kyblíček, bohatě, já si tady vypnu mob trapku
A potřeboval bych si tedy vypnout nějakým způsobem i Grindr. A já bych to asi udělal tak. Já si možná ten jeden kyblíček toho Pink Slimeu přece jenom nechám, kdyby se něco nepovedlo. A druhý si teda nechám v kyblíku. Pokud to bude všechno fungovat tak, jak to funguje, co ty tam? Tak by se to mělo prostě to povíst. Já ty potřebuji vypnout tedy ten grinder. Nemám tady na to ještě přivedený žádnou redstone signál, žádný redstone signál, pak to možná udělám přes další tlačítko, ale teď to už nechám být, takže já si jenom objednám třeba páčku. Takže jednu páčku, prosím. Děkuji za páčku, tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl a páčku dáme na grinder. Tu děuru tam můžu nechat, já se mrknu. Pracuje to, když to vypnu, tak to pracovat přestalo. Tak, já to udělám tady, ono je to úplně jedno kde, jo, ale ještě si nejdřív vypnu zase větráky. Tak, já si tady potřebuji vykopnout, anebo já si vykopnu možná děuru tady. A ještě předtím se mrknu, jestli máme v systému Safari netku. Ale potřebuju tu reusable s krabičkou se skvidem, takže nemám. Tak já se ještě na chvilinku tedy vrátím nahoru. Tak, Safarinet. Potřebujeme tedy tady tu z Mine Factory reloady, takže perlička, jeden gástýr. Všechno máme, není problém. A já si tady někde, tak nebudu tam kopat do té Cursed Earth, ale vykopnu si třeba tady jeden blok. A tam se právě vylije ten Pink Slime. Ono by to šlo rozlít třeba po ploše, ono to je jedno, ale takhle se mi to aspoň nebude roztékat. A teoreticky by, jo, z toho měl vyskočit tady ten růžový Pink Slime. Já si ho teda chytím, než se mi zabije. Takže stačil mi jeden kyblíček, já to tady znova zaplácnu. A teďko vlastně já si ho můžu dát. Já z něj potřebuju ty kuličky růžový. Je to jediný způsob, nebo aspoň o žádném dalším způsobu nevím, jak získávat ty kuličky. Takže já si sem dám Pink Slime. Grindr je, nebo autospawner je vypnutý, měl by být. A proč to jede? Ha, jo, protože tam je invertovaná ta páčka. Ale ona byla invertovaná, ne? Takže teď je invertovaná, teď by to mělo být vypnuto. A jede to pořád, OK. Jo, tak je to dobře, teď je to vypnuto. Ne, a jede to pořád. OK, takže tahle páčka evidentně nějak nefunguje. Pořád to pracuje. Pořád to pracuje. OK, tak tohle já se pak nějak zkontroluju. Každopádně už mám 20 slimů, ono asi nevím, o co se zabíjej, abych se přiznal. Jo, pravděpodobně o moje Thorns dvojkový. Takže oni po mně skočí, zabijou se, takže stačí, když tady budu stát a oni mi budou darovat Pink Slime Boly. Takže takhle já si vlastně můžu nafarmit ty Pink Slime Boly, buď to růčo, nebo přes nějaký Fortune Match. Po případě přes ten grinder to nechat, on by je měl taky umět jakoby vraždit a ten loot z nich posílat do systému. Přemýšlím, kolik jich bude potřeba, já myslím, že mi tohle bohatě bude stačit. Tak já si tu safarinetku vezmu. Tak je to mrtvý, je to mrtvý. Tohle teda jakoby na oko vypnu. OK, pak se za kamerou teda předělám vypínač tady na ten grinder a podívám se, proč mi tohle nefunguje. A zapneme větráky, zapneme zase mob-trapku, zapneme i grinder. V podstatě já si ještě objednám Dark Glass jeden a zaplácnu si tu děuru. Takže jeden Dark Glass. Tak páčku si můžu vzít. A už to zase jede, tak jak by mělo. Tak, máme tedy růžové kuličky, které
který jsme chtěli a díky nim se nám podaří ukraftit Precharger. Takže já si dám laser drill. Potřebujeme jeden laser drill zatím. Kraftí se to ku podivu jednoduše. Nejsložitější je tam tady ten glowstone iluminátor. Já to udělám asi přes tenhle redset, ten mi přijde jednodušší. Takže redstone nějaký tam možná budou. Nebudou, jak se to jmenovalo. Tak už jsem je zdělal, dobře. Je tady potřeba ještě pak teda precharger. Tam jsou dva, aha, ty jsou z elektra. A tyhle byly, to je conductant coil a tady to je reception coil. Tak ten je ze zlatá, tak ty potřebuju tedy dva. Jeden druhý. Diamanty máme, tohle sklo tam bude taky. A co tedy potřebuje, jsou tady ty glowstone iluminátory. Jeden je potřeba i tady. Takže kraftí se to přes iluminátor frame, který se pak naplní rozpuštěným glowstonem. A ten iluminátor frame se kraftí takhle signalům, nether quartz a harden glass, jde tam použít i ten přepečený kvarc v alloy smeltírně, takže tady ten fuse quartz, tak já ho tam i mám připravený, takže udělám si, já si jich udělám třeba zatím 6. 6, objednám si tedy nějaký redstone, redstone ne, glowstone. Já to udělám přes prášky, nevím teď, kolik jich bude potřeba. A je to tedy potřeba naplnit. Takže šup. Šup sem, tady jsem si odlil to tekutý enderium, který teď nepotřebuju. Já si teď nejsem jistý, kolik je z jednoho prášku. 250 milibucketů a tuším, že tam byly potřeba 400. Takže stovka by měla zůstat. Ne, tak 500, takže dva prášky na naplnění jednoho. Takže to je paráda, takže 10 prášků, myslím, že to ten jeden sežralo, uvidíme, tak už se nám to plní. Já si počkám ještě asi na jeden, to by mi teďko mělo stačit. Tak jinak tohle to funguje i jako světlo a tak dále, dá se z toho pak dělat nějaké ještě další osvětlení, ale mě to teďko zajímá jenom jako součást toho laser drillu. Takže laser drill, máme už snad tedy všechno. Dám tam zase fuse quartz, klasický diamond. Objednám si to, co nemám v inventáři, takže máme jeden laser drill. A jeden laser drill může pohánět až 4 prechargery. Ideálně, když to pohání 4 prechargery a každý precharger sežere až 5000 RF. To znamená, když máte pak už nějaké reaktory, máte výkon 20 000 RF, tak vám laser drill jeden na maximum. Mně teda rozhodně na maximum nepojede, nicméně zatím mi bude stačit právě to, co chci udělat, aby mi to neplýtalo s energií, tak aby se vráželo do toho prechargeru, uvidíme, jak to bude rychlý. Takže co je tady za problém, je tady ten právě pink slime krystal, který se ukraftí tady z toho přepáleného, nebo když tady to přepálíte, ten pink slime blok, který se kraftí právě tady z těch pink slime bolů. Tady je i, že to jde najít v nějaký truhličce ku podivu, ale prostě víme, že to jde vykraftit nebo ukraftit z toho slaughterhouse, právě z toho pink slimeu, když se vám spawne ten slimík a vy si ho pak buď to spawnujete dokola, nebo si necháte toho pink slimu víc kyblíkách a pak to odlijete. Takže já si z toho teda ukraftím, já nemusím mít recept, když to mám u sebe, takže stačí mi na jeden precharger jeden a to je potřeba tedy přepálit, mělo by to jít přepálit úplně jedno v čem, třeba i tady. OK, pink slime krystal máme. A pink slime krystal a zbytek už by tam mohl být, kromě tedy toho elektra. Trefím se do elektra, které mám. Trefím, tyjo. Zázraky se dějí. Takže já ukraftím jenom jeden, protože nebudu mít energii ani na pohánění toho jednoho. Tak. Plastic sheets mi chybí, OK. Plastic sheets, já mám pocit, že jsem ho zahlíd v tom. A otevři se od Fishera. Jo, 13, paráda. Hala, igelitky.
Igelitky mám rád, to je vždycky překvapení, co tam bude. Tak se mrkneme, co bude v igelitkách. Safarinetka, OK. Ale 16 plastic sheetů, paráda. Takže opravdu ten Fisher se docela vyplácí, písek. Další safarinetka. Brčko. Ha. A papír. Takže zajímavý luty. Co pak umí brčko? Umí se přepálit na plastik, OK. O, docela drahý na výrobu, nevím sice k čemu je to teda jinýmu dobrý. Nicméně já to spálím. Spálím i ty igelitky. Tak, ať máme nějaký komponenty na další crafting. Tak, já si tady odhážu tedy to, co mi napadalo a to, co teďko zrovna nechci. Páčku už taky můžu vyhodit, takže máme tedy plastic sheety. A zbytek už tady je, takže máme jeden laser precharger. Pink slime já se hodím taky do systému. Stejně jako zbytek věcí, ten kyblíček jsem ukradl kde. Ten jsem ukradl taky v systému. Tak. Slaughterhouse, ten teďko nepotřebuju, tak já ho šoupnu taky do systému. Ten svůj účel splnil, zatím maso z něj dělat nebudu. Koukám, tady mám dárek zase od Chiliho, hraje si s Dekocraftem, tak mi dal lávovou lampu. Pěkný, díky. Tak, teď to zapojíme. Je potřeba tedy, aby ten laser drill viděl přímo na bedrock. Protože jinak nefunguje, buď to na bedrock, nebo když hrajete na nějaký void mapě, tak do voidu. On generuje prostě materiál jakoby z voidu. Takže já si tady vykopu tunel, já se ještě mrknu, už jsem tak nějak přemýšlel, kde to udělám. Já se zapnu zase ty čanky. Takže já bych to udělal tady třeba ve vodě. Akorát si tady trošku zarovnám terén. Tam mi vyskočil od někud blok. Tak, tady ono to pak bude, já to pak možná ještě přesunu někam jinam, ale ten jeden zatím nechám tady. Nechám, aby měl dva bloky, tady bude třeba ta děura na laser. To znamená, já si to takhle jenom obklíčím a vysuším. A teďko vlastně potřeba udělat džouru přesně pod tím blokem až tedy k bedroku. Doufujeme, že tam nenarazím na nějaký lávový jezírko nebo něco takového. Jinak ten laser drill vysílá takový paprsek. Tak, takhle. Tuhle vodu tady taky zastavím, nepotřebuju. Jsem pořád ještě, jo. Jo, další láva. A zrovna hluboká. Máme vodičku. Máme vodičku. Už jsme mimo lávu. A tak až budu potřebovat kyblík lávy, vím kam jít. Nebo pár kyblíků. A jsme na bedroku. Škoda, že ten botaňácký krumpáč neumí vykopat bedrock. Takže máme děuru až na bedrock. Což jsme chtěli. Souřadnice tedy 574, 1254. Já si vezmu ten Angel Block, jinak nevím, jak je to tady změněno, netestoval jsem to, nicméně v předchozích verzích platilo to, jak jsem zjistil později, že čím výš ten laser máte, tím je efektivnější. Takže já ho zkusím dát do nějaký výšky, já nevím, kolem 200 bloků, pak myslím, že už od nějaký výšky už je jedno, tam už se to pak nerozlišuje. Tak dejme tomu, že já si ho dám třeba takhle sem. 201, tak ještě přímo ho dám na 200, ať si to pamatuju. Tak,
To znamená, tady bude laser. Takže vezmeme si laser drill. A laser drill precharger, bo já jsem hodil asi ten engine block. Takže laser drill plácneme takhle, vykopneme si ten blok a precharger už to vysílá teda paprsek, ale ono by to nemělo, možná mi to dá damage. Jo, zapaluje to, tak pozor na to, ale ještě to nic nedělá. Sice nevím, jak to může zapalovat, když to nemá energii, nebo jestli to něco mělo zase ode mě, nevím. Já si tady můžu vzít třeba hlínu. Precharger se dává vždycky jeden blok od laseru. Takže vy si uděláte nějaký pomocný ten blůček. Já ho možná dám teda takhle k té stěně. Takže, ale takhle. A tady tedy bude ten precharger. Tady ty bloky je potřeba teda zrušit, nebo minimálně ten blok mezi prechargerem a laserem. A ono to vysílá takhle paprsek. Jinak jde natáčet ten precharger, že ho položíte špatně, tak něčím, teď nevím čím, pravděpodobně tady tím kladívkem z Main Factory Reloaded. Možná i crowboardem. Jo, jde takhle rotovat. Ale funguje jenom, když máte tuhle dírku na tuhle dírku. Prostě to také na sebe musí ukazovat. A vy potřebujete teď do tohohle Razer prechargeru přivést RFka. Jo, je tam nějaká tisícovka RFek, zřejmě je to tedy z toho mého brnění nebo z něčeho. OK. Ale nic to nedělá, všechno to stojí. Takže já si udělám jenom waypoint, abych o tom věděl. Takže laser one. No a teďko, aby to něco dělalo, tak já tam potřebuju tedy dovést energii. Trefil jsem se tedy i do té joury, takže kdo tady bude cestovat a prolítne tím paprskem, tak ho to trošičku popálí. Tak já si vypnu už ty čanky a se jenom mrknu, jak mi to tedy vyšlo přesně dole. Jo, u kraje, takže to stačí a dostal jsem jako bonus dva saplingy, super. Ha, nevím od čeho, ale díky. Tak já tohle to hodím do systému. Tak, teďko se tam tedy přivede energie, ideálně tedy přes tesera, když to mám takhle vysoko. Ale já bych ještě zkusil v tomto díle ukraftit právě na doporučení jednoho diváka, teď se nespoň na jméno, už jsem ho jmenoval v minulém díle, z Ender.io ten dimenzionál dimen, jak se to jmenuje, tohleto dimenzionál transceiver, OK. Je to tedy z Ender.io, má to podobné vlastnosti jako Tesseract, ale mělo by to být levnější na výrobu. Nicméně ten začátek pro mě bude těžší, protože já potřebuji ještě udělat slice and splice. Já teď myslím, nekraftil jsem to už. Jo, ale mám slice and splice. Je tam potřeba, jo, rozbila se sekerka, pravděpodobně v tomhle modu je na jedno použití, takže já zkusím pak udělat třeba diamantovou. Je potřeba tedy ukraftit tady tu Ender rezonátor, sekera, nůžky a Enderman hlava. Já jsem teda zjistil, že jednu jsem měl v systému a právě jednu jsem měl tamhle na okně, takže to jsou akorát dvě hlavičky, které já teď potřebuju. Pak si udělám nějaký meč a půjdu je lovit. Taky jste mi někdo říkal, že ty hlavy jdou dobře lovit tím mečem z Ender.io, nicméně já si myslím, že Stinker's Construct, když se tam dají upgrady na ten Beheading, tak je efektivnější, nevím to teda určitě, ale udělám to asi s ním, už kvůli damage. Takže dvě Ender hlavičky potřebuji, jo a zase, takže dvě hlavičky, potřebuju Solaria, Silikony a dva Vibrant Alloy. Takže Solarium, potřebuju to tedy všechno dvakrát, to znamená čtyřikrát, silikon nějaký v systému taky máme a tohle, tohle a alloy, vibrant alloy, ty by měly stačit tedy dva. Já zkusím ještě ukraftit, kolik máme diamantů, 37, aha, tak ne, tak já si udělám prostě železnou sekeru. Sice se hned zničí, ale diamantů je málo, takže raději obětuju 6 želez. Tak. A ty nůžky ty tam zůstaly, takže uvidíme, jestli ty sekery taky zničí na jedno použití. Takže sekera. A solarium, tohle je taky dobrý, že ono to ty recepty tak nějak už umí, takže stačí jenom přes shift klikat a ono si to samo
samorozebere. Jo, takže sekera je vždycky na jedno použití železná. Takže dobrý vědět. Jo, vstákne se to, umí se to stekovat. Umí, paráda. Takže máme dvě ender rezonátory, nebo dva ender rezonátory. A dále potřebuju teda dušičku endermana. Tady na ten ender krystal, to znamená vibrant krystal, máme vibrant krystal. Došly mi enderium na jetty a vibrant alloy na jetty. Ještě jsem si neudělal ty drovery compacting na to, ale to nevadí. Takže enderium na jetky, já to asi udělám z 10. A co to tam chtělo? Vibrant alloy. Jo. Tak z 5 třeba, ty jsou cenější. Já to rozeberu takhle v ruce. A když 26, ale jo, proč ne? Tak, hodíme si to sem a sem a sem a tam. Takže máme tedy vibrant krystal 1, objednáme si zbytek. A vibrant krystal 2. Tohle můžu asi vrátit do systému zatím. Tak dále potřebuju tedy souvial s endermanem. Takže fuse quartz a solarium. Teoreticky by mi mělo stačit jedno a dvakrát si dojít pro endermana. Ale já si zkusím když tak chytit zrovna dva. Takže máme tohle, vezmu si ještě, nebo ukraftím si ještě jednu safarinetku. A pokusím se tedy chytit endermana, když já ho mám, myslím, že tady i nějaký, tak já bych to mohl tady pomalinku likvidovat, to jsem se tady nachytával během začátku hraní. Vždycky, když se objevil, tak do klasický safarinetky, nicméně já teď musím doufat, že se mi hned neportne dopryč. Co je, chytni se. Jo, chytnul se, dobrý. Nějak to nefungovalo na nohy, takže máme endermana. Já bych, ale tak tady ty se nechám do zálohy, kdybych někdy potřeboval. Tam mě teď nepřekáží. Jo, a já si ho chci právě naspawnovat tady v mobtrapce, takže nasvítíme. Umírejte mi tam. Děkuji, vypneme větráky. OK, furt to jede, no. Tak hodíme tam tedy endermana, připravíme si skleničky a počkáme na spawn. Snad budeme rychlejší než Grindr. Nejsme rychlejší než Grindr a on se nám ještě portnul někam dopryč, OK. Jo, jednoho máme. A máme i druhýho, OK. Já si zase vyndám tu safarinetku. Tam ten enderman, nevím kam zmizel, ale je to jeho problém. Tak a může to jet, já si tady tu safarinetku s endermanem dám sem, tady máme už Ghasta myslím, tak tady bude enderman. Až bude potřeba, ono se to ještě bude hodit. Takže máme endermaní rušičky. A endermaní rušičky, když spojíme tady s tím, jo a to je potřeba spojit zase v tom, že jo, v něčem jiným. Nebo není. Soulbinderu, jasně, Soulbinder, ha, tak ten ještě asi nemám. Zřejmě nikde. Takže doufám, že jeho výroba nebude nějaká zapeklitá. Soulbinder, takže potřebujeme tam machine shot. A enderman hlavičku potřebujeme, sakryš. A tu teď opravdu nemám. Takže vyřešíme to tak, že já si vezmu páčku. Vezmu si páčku. A dušičky nechám tady, tohle si tady hodím k tomu. A tohle ještě vrátíme. Vezmu ty safarinetku, tam máme, teď přemýšlím, kolik tady mám modifíru. No moc ne. No uvidíme, jestli to půjde, já to když tak pak střihnu.
A prostě budu doufat, že mi padne jedna hlavička. Jo, já se nezapnu větráky. Ha. Mazejte, mazejte. Tak, vezmu si tedy ještě endermení safarinetku. Umři. Ha. Jo, a ty větráky by se mi teď hodily zase vypnout. Svítíme, svítíme, takže já si takhle vypnu ten grinder alespoň. Vrazíme tam safarinetku, vezmu si tady ten behydr, nemám na něm ani laky, nemám na něm nic. Takže uvidíme, jestli bude štěstí. OK. Jednu hlavičku, nic víc nechci. OK, místo hlavičky máme perličku. OK, takže já udělám střih a budu tady prostě mlátit ty endermeny do té doby, než mi padne hlava. Stačilo zabít ještě asi dalších 15 endrošů. Takže přeci jenom nějaká šance tady na drop je. Tak, můžeme pozapínat a můžeme pokračovat v craftingu. Tak. A chtěli jsme tedy tohleto. A co mi chybí? Šasy mi chybí. Takže zdá se, že šasy není problém. Co mi to sežralo, jo, nic, co bych nepotřeboval, a zbytek. Zbytek už máme. Takže Soulbinder, tohleto a Ender Resonant, jo, moment, Dimensionál, Vibrant Crystal a jo, máme to všechno. Takže já to zapojím tady vedle toho Slice and Splice. Jo, napájený to taky tady musí být. Takže dušička a nějaký XP. Tak použij hráčovi XP. Já si tady dojdu někam docinkat pár XPček. Abych měl tu desítku. Alespoň minimálně. Tak, máme tedy Ender Crystal a ještě jednou použij moje XP, já si sem pak dám zase ten Octadik, ale to zase až někdy. Tak, nějaký XP do zásoby, tak paráda. Já to vyhážu odsud. Souviles, a je tam hodím taky. Tak, a co nám chybí teď? Já si myslím, že teoreticky možná ten Octadik akorát nebude. A nevím, jestli mám věci na něj. Double layer nebude. A nevím, jestli mám věci na něj. OK, jenom takhle málo. A co mi chybí tedy? Blazing Electron. Takže Blaze Powder a Redstone. Blaze Powder já tam nějaký mám, jinak na to tady pěstuju právě tady ty kytičky, které se dají takhle snadno v craftingu přehodit na Blaze Powder. Takže super věc. To se dělá tady v tom. Takže zapneme žhavení. A potřebuju tedy pár elektronek, já si jich pak tady udělám do zásoby opět víc, když už mám teďko v podstatě neomezený množství Blaze Powderů. Takže já si vezmu 8, to mi teď stačí, povypínáme si to. Tak, elektronky máme. A Basic Capacitor nám chybí. Tak a na něj máme taky vše, zdá se, že jo. Třeba 12 a double
tohle si myslím, že by zatím mohlo stačit. Takže 4 doubly a podíváme se, co nám chybí teďko. Už nic. Takže jeden. A ještě si objednám na další. Druhý, ten si pak dám do toho soulbindru. Soulbindru. Tak, já si to vlastně můžu nechat tady. Tohle taky. A dále tam je tedy Electrical Steel a Fuse Quartz. To už snad nebude problém. Takže jednou. A ok, tady, jo jasně, oni jsou potřeba dva, teď já blbnu. Takže takhle, pak si teda ukraftím další oktadik až potom. Takže máme tedy tohleto, přiznám se, že jsem s tím ještě nikdy moc nepracoval. Takže já bych ještě zkusil nejprve, tento díl bude opět delší, ale chci to tady pozapojovat všechno. To znamená, když já si takhle vlezu do reaktoru a vytáhnu si tady vyhořelý palivo, který teď nepotřebuju na nic. A nesmím zapomenout nesundavat obleček, jo, a nesmím zapomenout to, že nemám jetpack, už jsem tam málem zahučel, ale já tam chtěl zahučet, ha, akorát jsem o tom nevěděl. A chci teda sem, to si tady rozdrtím, jo, je to tady, že jo, jo, akorát se to bude žhavit, takže to je nechám pracovat, to teďko nepotřebuji nutně a potřebuji si ukraftit další. Zatím dva, pak asi za kamerou už ten reaktor konečně taky rozšířím. Podívám se, jestli mám dostatek surovin. Takže to bylo QU. Jo, QU, uranium, quad fuel rody. To znamená, potřebuji 8x tohle. A 8x, nebo několikrát tohleto. 8x, že jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8x máme, dále je na to potřeba tedy fuel rodka, tady ta, takže iron plate přeextrudovaný, nemám náhodou zásobu, nemám. Takže iron plate, já jich můžu udělat trošku víc. Křup, už zase křupeme, paráda. Jo, takže extruding, to tam máme. Jasně, teď jich potřebuju 8. Tady se žhaví, žhaví. Jinak, jak už jsem říkal, když se to s tou páčkou zapne, tak to zůstane nažhavený, takže je to připravený k práci, ale nicméně to neustále bude spotřebovávat nějaké malé množství EUček, nějaké malé množství energie. Takže máme jich 9, což je zatím dostačující. Tak. Zrušíme tohle, jo, to se vlastně plní v tom, že jo, v plničce. Takže to jsem si mohl vzít už rovnou před tím sebou. A tady, tady se to naplní. Jo, ona byla zásoba tady, já jsem věděl, že jsem si někde to připravoval, haha. Takže OK, zase si to budu pamatovat, až to někdy za 14 dní budu používat, no. Takže potřebuji je tedy přeplnit. Enriched uranium nuclear fuel do fuelrodu. Máme jich 8. Tak a teďko už jenom, no jenom pár plátů železných a měděných. Je, já nemám měděný pláty, to je trapný. A mně dochází i kopr. Relativně mnoho. Takže tebe tady teďko nepotřebuju, dej se na kladívko. A tebe bych si mohl naházet tedy sem, co se do tebe vejde. Tady to ještě pořád žhaví. Takže pláty, tam byly potřeba, teď nevím, 2 nebo 3, to znamená 6 by mělo zatím stačit. Využijeme náš teleportér. Tak a vlastně teď už bych tady měl mít všechno. Že jednou, dvakrát, paráda, tohle už můžu všechno vrátit do systému. A teďko se dostaneme dolů. Zapneme tedy reaktor. V podstatě se zapne tady tím, takže vyrábí nějaký EUčka. No a co já teďko chci? Já to zruším od toho systému, co tady mám napojen.
protože ten laser drill vycucne veškerou energii. Kdybych já tam pustil ještě energii ze zhora, z těch motorů, bylo by to sice pro laser drill lepší, nicméně mě by to tady za chvilinku vyšťavilo a byl bych na nule, takže to si zatím nemohu dovolit. Takže co já udělám, nevím teda, jestli ten dimenzionál bude u mě tady s těma čumprdlíkama. Dejme tomu, že já bych to chtěl zapojit, tak třeba sem, to vím, že došáhlo. Takže nahoru dáme čumprdlík, propojíme to kabílkem, jo, aktivovalo se to, paráda. Tak a teď jak ono to asi tak funguje? Jo, ono se to nabije, OK, 10 RFkama zatík, nebo ne, to je víc. Nevím, co to znamená upkeep. Asi, že to potřebuje 10 RFek, aby to jako udrželo spojení. Ten Tesseract, myslím, jede zadarmo, jestli to dobře chápu. No nicméně už tam ukraftěno, tak si to nechám ukraftěno. Jo, tady koukám, že jsou záložky, nějaký item filter na energii. Jo, a můžeme si to zamykat, tady to má někdo odemčený, takže abych mohl vycucat energii zřejmě, což neudělám. Itemy, jo, item filter a itemy. Jo, takhle, tady definujeme věci a tady je kanál, chápu. Kapaliny a tady ještě něco na kolejnice, což absolutně netuším teď, co, čemu to je dobrý, ale minecarts nějak nemusím, takže to nebudu řešit. Takže já si tady sending, jo, to je odesílací buffer, takže ono se to pomalinku nabufruje, OK, proč ne. 20 000 RFX zatík maximálně. Já si nejsem jistý, jestli klasický Tesseract, to jestli někdo víte, tak mi napište, jestli klasický Tesseract umí taky maximum nějakých těch 20 000 RFK, anebo jestli je neomezen. Já myslím, že je neomezený, že prostě co se do něj pustí, tak to se v jiném Tesseractu i pustí. Takže i kdybych tam teoreticky mohl narvat přes něco, i když to by musel být nějaký, vím, že z Ender IO ta pipa, nebo ten kabel nejvyšší má, myslím, propustnost těch 20 000. Takže teoreticky nevím, jestli to vůbec ve hře jde dosáhnout víc jak těch 20 000. Tady ten 20 480. No tak je to ze stejného modu, tak jasně, že to umí s tímhle kabelem. Ale kdybych třeba do Tesseractu pustil z každé strany jeden kabel a z každý by měl prostě přívod 20 000 RFK, jestli ten Tesseract umí to znásobit a prostě to procpat, já nevím, třeba 4x těch 20 000, 80 000 RFK, kdybych to připojil ze 4 stran. Já myslím, že jo, ale nejsem si tedy jistý. OK, tenhle má tedy omezení tady na to, což na jeden laser drill bohatě stačí. To znamená, že každý... tak to je trošku nevýhoda. Protože by teda musel mít na každý zase svůj vlastní zdroj. No nevím, zatím to teda takhle nechám. A nastavíme si tedy elektřinu, zamkneme si to na privát. Dáme si tam třeba reaktor EU, abych věděl, že je z Evropské unie. Ne, že to je přes EUčka, akorát se to přes kabel převádí na RFK. Ta stovka, co, proč tady je, když to mám zamčený. Takže já uvidím i šťávu od někoho, kdo to nemá zamčený. OK. Takže tohle je privát a já si dám, aby to tady odesílalo, jestli to dobře chápu, a tady přijímalo. Takže odesílat. Energii. OK. Dále se vyzkouším, já si vyžádám ještě nějakou čestku. Mám-li nějakou? No, tak třeba dřevěnou, zatím poslouží dobře i dřevěná. Později vyměním, jo, jasně, později vyměním za Ender čestku. Takže tu si třeba nastavíme takhle sem. A dejme tomu, že já bych nastavil itemy, zase privát, a dáme třeba laser drill. A já tam dám taky jedničku, myslím, že by to mělo i když tak přepsat. A získávej receiving. A tady asi pravděpodobně, jako u každého Ender IO, se bude nastavovat tedy vstup a výstup. Takže pull, já potřebuju push, to znamená, aby ty itemy, co přijme ten Tesseract, hodil do té truhličky a zatím flight fluid kapalinu nebudu odesílat, energie teda nastavená je. Takže myslím si, že tohle to stačí. Buffering item stack, OK.
Buffering single item, nevím teda co tohle je, jako bufferování po steku nebo po jednotlivých itemech, ale nevím jestli to jako čeká, až se tam nabufruje 64 itemů, pak to pošle, nevím. Já to nechám takhle, jak to bylo, myslím, že to bylo takhle. Jasně, jde to aktivovat a deaktivovat redstonem. Filtr, já si myslím, že tady nemusím nic nastavovat, že když to nechám prázdně, to bude odesílat všechny itemy, že to vlastně funguje, až kdybych třeba třídil, že můžu používat jeden tesserak jako třeba odpadkový koš někam. Takže jde mi tam tedy energie, která teď opět nikam už nejde, protože se naplně ten buffer toho tesseractu, nebo já říkám tesseractu, ale on je to dimensional transceiver. A tady to spaluje pořád, takže to spaluje, vy jste mi tam nějak psali 10 000, já teď nevím přesně, ale zhruba něco přes 2 hoďky, ať je odběr nebo ne, takže 2 hoďky mi to tady pojede. A já se tedy teď zkusím dostat zase nahoru k tomu laser drillu. Jo, a to bych si taky mohl vzít ten jetpack, že jo. Mám u sebe něco radioaktivního, nemám. Ale ještě když mám na sobě tenhle obleček, tak já bych si mohl odsud vytáhnout. Jo, tady už to dopracovalo. Takže železo opět hodíme sem. A zbytek bychom si mohli odeslat do systému. Tak nemám u sebe nic nebezpečného, doufám, že ne. To se za chvilinku pozná. Jo, dobrý. Tak. A hurá nahoru k laséru. Možná je ten waypoint změním na nějakou červenou, na nějaký červený paprsek. A ty ostatní vypnu, co to tamhle je. Aha, jabko mi někdo daroval. Moje ta asi farmička na dřevo. Takže zatím to tady stále nic nedělá. Ale začne to dělat, až k tomuhle prechargeru přivedu energii. Já to udělám trošičku jinak, já to udělám jako s tesseractem, doufám, že to bude umět, že já ten transceiver dám sem. Ještě si musím tedy vzít ze systému kabel, vzhledem k tomu, že jeden precharger by měl umět 5000 RF, což já nemám takový ani přísun, tak já tam dám ten energy conduit, mohl by mi stačit klidně i slabší, ale do budoucna, ať ho mám tady rezervovaný, až se jednou zmůžu a budu mi tady něco lepšího. Já budu potřebovat ale dva. Jasně, tak ještě jeden, prosím. Ještě jeden, 5120 RF. Hop, děkuji. Tak, to se napojí sem. A tady já si vlezu na ten transceiver a sem. Tak, ještě se nic neděje, protože nejsou definovány kanály. Jo, doufám, že teda nepotřebuje nějaký svý napájení, to by mě teda hodně zklamalo. To znamená energie. Jo, vidím tady ten svůj a dám, že receiving. Jo, aktivovalo se to. Aktivovalo se to, dělá to něco. Jo, něco malinko to dělá. Já teď doufám teda, že ono to asi vyflusává tu energii do toho laseru. OK, jo, paráda. Takže zhruba tak, já nevím, za 5 minut by mi to teoreticky mohlo vyflusnout jedno orečko. Jo, máte tady nějakou jednotku dvojitý VK, nevím, co to je. VK, work, volt, watt. Nevím, nějaká jednotka pro laser drill. Nicméně, až to bude na 300, tak to vygeneruje jedno orečko. Takže vidíte, už to na 16, takže za ty 2 hodiny to moc oreček nevygeneruje, než se spálí to uranium. Nicméně lepší než nic, stejně potřebuji spalovat to uranium, tak mi to může tady takhle generovat pár oreček. Já si ještě musím tedy nastavit, aby ty itemy opět to posílalo z laser drillu sending, takže teď vlastně, když ten laser drill, on ty itemy vyflusává vrchem, takže vy tam můžete dát buď to truhličku na něj, anebo tesserak, nebo tady ten dimensional transceiver, a on jakmile ten item vygeneruje, tak ho jakoby vyflusne do toho transceiveru, a ten když máme nastavený, já tam ještě asi raději nastavím i ty vstupy výstupy, nevím jestli je to teda nutný. Takže ze spoda pull,
Takže on ten item by měl vyfusnout do toho tesseractu, co mám dole, a ten by to měl vyfusnout do truhličky. Takže teď, jak je to nastavený, tak by to mělo stačit. Jo, žádná energie se zatím nebafruje, protože veškerá se posílá sem. Tady se vždycky něco malinko dobije. Já k tomu pak ještě přidělám ten reaktor vyšší, takže se to trošku zrychlí. Takže přidělám nějaký další komponenty do toho reaktoru, víc těch komor a tak dále, po případě do budoucna i víc těch reaktorů. Takže pomalinku to pracuje, asi si nepočkáme, možná že jo, že to střihnu a uvidíme, co to vygeneruje. Jinak ještě tedy, než to střihnu, tak já se zase vrátím dolů. A ještě k těm laser drillům, kdo to neznáte, tak jsou tady čočky. A ty čočky zvyšují šanci na určité dropy. Je to fokus. Jsou to tady ty čočky, v podstatě každá barva znázorňuje nějaký item, myslím, že na webu jsou i tabulky, kde jsou popsány, co generuje, a mám takový pocit, že u orečka, kdybychom chtěli, dejme tomu třeba i yellowrium, což se docela často používalo právě pro big reaktory, jo, tak vidíme, že vlastně jde získat za použití laser fokusu, že když dáme laser fokus do toho laser drillu, tak se nám zvedne šance o 0,24%, že se vygeneruje yellowrit orečko. Jinak když to necháme ten laser drill bez fokusu, jako to mám teď já, bez těch čoček, tak to generuje všechna orečka, zřejmě nevím, jestli úplně všechna, nevím, jestli draconium, ale většinu oreček to generuje náhodně, nějaký jsou běžnější, nějaký méně, a právě těmi čočkami můžete trošku vynutit nebo zvednout šanci na drop toho konkrétního. A co mě by zajímalo, je právě iridium, když už to bude pracovat, teď nevím, jestli orečko přímo, jo, 0,2%, když tam vložíme bílý laser focus. Tak já tam zkusím, pak tady jdou i diamantový orečka a tak dále, ale já bych tam zkusil naházet tady ty bílý, to znamená, potřebujeme stained glass table, a potřebuju tedy yield a bone meal, takže to je úplně v pohodě, mně stačí asi bohatě tohleto. Takže šup. Teďko potřebuju tabulky, ale mám, jak to tam bylo, takhle a takhle, jo, získáme jich 8, tolik jsem ani nepotřeboval, ale mám to. A dále tedy laser focus white, nějaký zlatíčka, zlatý nugety a emeraldy, takže všechno máme, není problém. Tak já si to, jasně, tak já, pro mě bude jednodušší to hodit do systému a teď si to vyžádat, o, až se to započítá, tak už. Myslím, že je tam místo na 6 těch fokusů. Uvidíme, vezmu si jich 6. No, to vypadá jak iridium takový trošku. Ha. Tak a opět se zase mrkneme nahoru k tomu laseru. Jo, já jsem si vypnul něčím engine, a nevím čím. Tak. Můj jetpack. Leď. Jak říkám, čím víš, tím líp. Nevím, můžete to vyzkoušet, mě to nechtělo testovat, jestli to tady tak je. Já kolikrát jsem ty laser drill dával až k bedroku, takže vlastně jsem tím srážel tu efektivitu. Takže když si ťukneme na laser drill, jo, tak tady máme 6 slotů. Takže já když tam nahážu 6, tady můžete ty čočky samozřejmě kombinovat i s jinýma, každá zvyšuje šanci na něco jiného. Tak mě se teďko zvedlo 6x0,2. Takže nějakých o 1,2% větší šance, že padne to iridium. Takže samozřejmě budou padat i jiný itemy, ale jeden z nich, nebo prostě je tam i trošičku vyšší šance, že tam bude to iridium, který já chci asi teďko nejvíc. Tak já to teďko stopnu a uvidíme, jestli to bude pracovat tak, jak myslím, až to dojde nahoru, tak to zapnu a podíváme se, co nám to vygeneruje. Tak nakonec to trvalo, no, 15-20 minut. Takže už se to blíží k 300, takže jdeme se podívat dolů do truhličky, co se vygeneruje. Já udělal jsem si tady takhle alespoň trail and horsem.
Bohužel mi to nedošáhne až na ten spodní. Když ho dám klid z drill, tak tam to taky nedošáhne. A zatím prázdno. Tady jsem si taky vytahal z Fishera ty síťky. Takže pak se na to podíváme. Už jsem si zkusil jednu otevřít. Samozřejmě tam byla čarodějnice. A tak nám to vygenerovalo. Sůl, paráda, po půl hodině máme sůl a to se vyplatí. Takže jo, vidíte, je to opravdu náhodný, možná, že dokonce i ta sůl, když se na to podíváme, jo, tak taky, laser focus bílý zvedá šanci, že tam bude o 1,97 krát 6, že tam bude nether salt orečko, takže v podstatě mimo jiný, že to zvedá šanci na to iridium, tak to zvedá šanci i třeba na tohleto slaný, který vůbec nepotřebuju, takže pravděpodobně ho budu mít hodně. Takže možná by bylo i efektivnější to tam nechat bez těch fokusů, aby mi to třeba místo toho raději vygenerovalo zlato nebo něco takového. Ale zatím to nechám, takže zhruba 15-20 minut, než mi to vygeneruje jedno orečko nějaké náhodné, ale pak až se ten reaktor rozšíří, to znamená i takhle, když to udělám takhle, tak bude vlastně potom ještě 6x tak výkonnější, po případě, když budu mít, nebo ne 6x, 3x tak výkonnější, po případě, když budu mít ještě, nebo ještě to postavím podle plánku od jednoho z vás, mám to ještě v mailu schovaný, tu radu, takže tam se dá pak narvat 9 těch fuel rodek, nebo ne 9, ale 7, ne jenom 6, ale 7, takže ještě o něco efektivnější, po případě těch reaktorů se může udělat víc, záleží, kolik budu mít materiálů. No, takže funguje to, prostě takhle mi ten reaktor tady už běžel několikrát a v podstatě úplně na prázdno, takže takhle to alespoň má šanci občas vygenerovat nějaký orečko, mimo jiný i to iridium, což by bylo fakt super, protože na to jedno iridium, když se mrkneme, já se mrknu tedy ještě, jak jde vůbec to orečko zpracovat, abych se tady neradoval. Jo, na prášek. Na ingot a já se ještě podívám jednou na QUAT, jo, tohleto depleted a získáme i plutonium iridium ore. Otázka teďko je, mě napadá, jestli tohle iridium orečko, to je to, co já chci, jestli vůbec je to to samé, co iridium ore. Jestli právě je to to samé, co by mi tady z toho droplo. No. Teď si nejsem tak jistý. Vím, že z toho teda bude iridium ingot. Ale zřejmě to iridium, který já bych potřeboval, asi ne. A nebo mě opravte, to by mě docela zajímalo. Ale možná, že se snažím o něco, co ani nepotřebuji, takže já možná ty fokusy pak opravdu vyndám a nechám, ať mi to generuje jiné orečka, iridium ingot, protože tady, ať koukám, jak koukám, tak z toho nemůžu získat tohleto, pravděpodobně to je z jiného modu, akorát stejný název, ale v podstatě to, co já tady dostanu, je pro mě asi neužitečný. Takže to si zjistím, po případě mi napište. Pravděpodobně tady ten díl je přetočený, tak už to možná budu vědět. Takže ty fokusy možná raději vyndám zatím, ať mi to generuje raději nějaký železo, nebo zlato, nebo diamanty, nebo tam přidám fokusy na diamanty, to by měly být modrý, nebo když se podíváme na diamond orečko, tak tady někde by měl být recept na fokus, jo, takže tady ten světle modrý, takže možná tam raději dám ty, ať mám víc diamantů a tak dále. Takže máme tedy laser drill, který funguje jakž tak, na zbytkový, vlastně na zbytkovou energii mi to bude generovat nějaký věci. Ahoj divný prase. Wow. Ahoj divná knížko. Ahoj mindcards. Kde ty se tady vzalo?
Wow, co ty jsi zač? Maze slime, OK. A farmička na klobouky. Takže tady v takovýhle zábavě se dá docílit za pomocí Fisheru. Kravička, tučňáček, ahoj. A ty seš co? Něco neviditelný, co někam zmizelo a nevím, co to bylo. Aha, tak doufám, že mě tady bude zabíjet. Dobrá, ale co mi to napadalo? Charm of Keeping. Jo, to mi něco říká, ale nechám si to na potom. Takže jo, přátelé, bude to všechno. Máme tady pana tučňáka a spoustu dalších věcí. Tohle by si myslím mělo jít i rozebrat. Jo, už to vypadl hopr, paráda. Takže to tady nechám takhle cestovat, ať se tady pobíhá, když to chce. Tak jo, pro tento díl to je tedy všechno, máme tedy jakési také zgenerování oreček, náhodné téměř, ale lepší než nic a u dalšího dílu zase, nashledanou.